to už tři desítky let, co jsme s mými parťákama na Jižní Moravě začali zpracovávat byliny, čaje a koření z ekologického zemědělství v biokvalitě. Když se se mnou potkáte, nejdří, nejspíš dostanete moji vizitku. A to je tento čajový sáček. Nevěřili byste, co všechno v sobě dovede obsahovat. Když si koupíte nějaký obyčejný čaj někde v supermarketu, třeba jahodový, dáte ho do, do horké vody vyluhovat, tak pink za jednu sekundu, za deset sekund je z toho rudá, tmavá barva, rozhostí se jahodový aroma po celé místnosti, vy se napijete, ale jahoda to není. Když usušíte jahody v biokvalitě, dáte je do čajového sáčku, bude trvat 10-15 minut, než se rozhostí pomalu taková šedorůžová barva, a teprve za 15 minut se tam dostane ta chuť jahod. A to je chuť pravých jahod. Nedávno jsem s mojí rodinou čekal u jedné horské chaty, byli jsme totálně zmrzlí a chtěli jsme si dát čaj. Došli jsme až na konec té fronty a říkám, paní, máte nějaký dobrý čaj? Říkám, jasně pomerančový. Tak jsem s ním. Paní mě dala pomerančový čaj, napil jsem se. No, nevěděla, že dělám čaje. Musím říct, že jsem hodně polknul, a pak jsem říkal: Nemáte náhodou složení, co v tom čaji všechno je? A tak jsem si to vyfotil. Bylo tam něco, čemu jsem nerozuměl, tak jsem si to všechno dostudoval, a pak jsem to tady. Idolů přeložil. Víte, je smutný, že jsme v zájmu toho, abychom levně nasytili lidstvo, začali budovat potravinový průmysl. Průmysl. Průmysl, jo, naše babičky říkali jsme to, co jíme, a my jíme produkty průmyslu. A je to někdo jí víc chemický průmysl než potravinový. Když jsem hledal moje kořeny, tak jsem zjistil, že všichni moji pradědečci byli sedláci. Dodnes na ně lidi vzpomínají, jak ve svých okolích svých vesnic hospodařili a jaký otis tam nechali. Nedávno mě jeden pán ukazoval strom, který zasadil můj pradědeček a doteď tam lidi se dávají v jeho stínu. Můj táta byl ovocnář. Učil mě roubovat stromy, pěstovat starý odrůdy. Moje máma byla bylinkářka, a doma na zahradě, když jsem byl malý, tak jsme si téměř všechno vypěstovali. Chovali jsme domácí zvířata a z domu jsem byl zvyklý na chuť pravých domácích potravin. A když jsme začali podnikat, tak jsem toto chtěl vnést i do toho, co budu dělat. Takže jsem začal hledat ekologicky hospodařící malbě zemědělce a sedláky ve svém okolí a přemlouvat je, aby bez chemie pro nás začaly pěstovat byliny. A řeknu vám tři příběhy, které mě nějak utkvěly v paměti, proč je dobré dělat bio. První příběh je o babičce Sachové. Babička Sachová nám dodává byliny už více jak 30 let. Její přes 90 a dneska už její statek vede její vnuk Andreas. Nedávno jsem navštívil její farmu, a už z dálky jsem volal na Andrase, ahoj, jak se vám tady pracuje? A András mě říká, my na statku nepracujeme, my na statku žijeme. Víte, uvědomil jsem si tu moudrost všech lidí, jak my mnohdy v mainstreamu jezdíme někam daleko do práce, abychom tam vydělali hodně peněz, dělali něco, co nás ani nebaví a potom na tři týdny odjeli do, na exotickou dovolenou si to užít, a pak zase se vrátili do toho kolotoče. A bydleli tam, kde nežijeme a pracovali tam, kde nežijeme. Když jsme se vraceli z oblídky jejich farmy, tak jsem si všiml, že u jejich, um, u jejich statku je takový malý políčko měsíčku lékařského, takový krásný oranžový porost a v tom měsíčku chyběly dva řádky. Říkal jsem si, možná to tam někdo omylem pokopal, nebo to tam nevzešlo, a když jsem se stačil zeptat, tak ze statku se svým invalidním vozíčkem věla babička Sachová. Na tom měla košíček a začala trhat ten měsíček. Když jsem ji viděl, tak mě ukápla slza. Říkal jsem si, tito lidi myslí na každého člověka. A vzpomněl jsem si na ten mainstream, kdy jsem kdysi hrál na kytaru se svými dětma v domově důchodců. A jak tam byli opuštěný lidi, a jak je zavíráme někam a ti lidi na statku mají smysl života i v 90 letech. Wow, bio může být hrozně sociální. Měl jsem radost, když jsme vymýšleli nový produkt, takový, takovou poznávací sadu, kde můžete v jedné krabičce ochutnat několik druhů čajů, tak to je věc, kterou uděláte strojově. A můj kolega dostal nápad, že nedaleko je taková síť lidí, kteří, kteří se tam pracují, jsou sociálně a zdravotně znevýhodněni a že by to mohli balit. Přál bych jim, přál bych vám všem vidět tu v očích, když dáte lidem, kteří nemají smysl práci. Bio může být sociální. V druhém příběhu vám povykládám o rodině Šulcově. Se starým Josefem Šulcem jsem se potkal před 15 lety. On už dlouho hospodařil a měl svoje bylinkové pole, měl velkou zkušenost s pěstováním bylin, ale nikdy to nedělal ekologicky a chtěl to už zabalit. Dodával do různých výkupen pro farmaceutický průmysl, pro kosmetiku. A protože žijí v malé vesničce na Vysočině, u Těchovičky, nedaleko Humpolce, tam máte všude do práce daleko. Jeho syn Honza tehdy koncil školu a dostal se na praxi někam na ekologickou farmu do Německa. Když se vrátil, tak nadchl svého tátu a říkal: Tati, budeme to dělat ekologicky, bez chemie, to je obrazká přidaná hodnota. A začali nám dodávat byliny. Od té doby nám už dodali desítky tun bylin a jejich farma pokračuje. Letos jsem jel se svojí manželkou na výlet do Jižních Čech a říkal jsem: Zdenko, odbočíme tady na vesnici, je to, je to pět minut z hlavní cesty do Utěchoviček, já tě, já tě seznámím s rodinou Šulcovou. Tak jsme tam přijeli, starý Josef mě procházel s tím statkem a říkal, co všechno vybudovali za tu dobu. A pak mě zavedl nahoru. Tam byl podkrovní byt pro jejich mladý, další generace. A když jsme scházeli dolů, tak mě tak objal a říkal, Josef, já jsem hrozně rád, že jsme tady na tom statku mohli zůstat, že jsem to nezabalil. Můj syn, moje vnoučata můžou pokračovat. A když jsme odjeli, tak jsme přijeli do Jižních Čech a moje žena mě objala a říkala, tati, teda Jozef, já jsem, já jsem, hrozně ráda, jaký otisk necháváš, necháváš, i v těch místech, kde vlastně je všude do práce daleko a kde ty lidi se můžou živit a dělat další generace. Když jsme měli ty krásné políčka, tak na mě byla hrdá. A víte, jaké jak je to slastný pocit, když vás žena pochválí? Mimochodem, víte, co je velký problém ekologicky hospodařích zemědělců? Jsou to postřiky intenzivního zemědělců, který se dostávají na jejich pole. U rodiny Šulcově je velká výhoda, protože oni hraní z lesem. ale měli jsme letos tři mladý, nadšený, ekologicky začínající sedláky, kteří nám dodali byliny, tři roky měli přechodní období, udělali jsme rozbory a našli jsme tam herbicidy a pesticidy z obilí, z řepky a z vinohradů. To je hrozný. Takový zvědctvo to musí skončit. A víte, co se s, takovým, s takovou bylinou potom stane? Nemůže dostat biocertifikát, a vy si to vypijete potom jako dobrý zdravotní čaj někde v lékárně. Takže bio může být lokální. A třetí příběh je o našem malém políčku, které jsme zřídili. V rámci jedné velké biofarmy v hostěrádkách na Jižní Moravě. Jižní Morava je nejvíc konvenčně chemicky obhospodařována půda v celé České republice, protože tam je ta úrodná půda, tam se nejvíc říká, byly největší výnosy. A předčasem tam pár ta chlapů založila takový projekt, kde celé údolí té vesnice velké hostěrádky obhospodařované ekologicky. Dneska se přidali i další sousední pole. A dneska už víc jak tisíc hektarů se tam nestříká několik let. Je to bioregion Hostěrácko. A my tam máme malý vzorový políčko, kde vlastně učíme naše, naše zemědělce, aby se naučili pěstovat byliny, aby se naučili sušit byliny, aby se naučili hospodařit tak, že není nutný stříkat. Po jednom takovém workshopu, kde se sešlo asi 60 nových zájemců o ekologické pěstování, mimochodem, to je wow, tolik mladých lidí teď má o to zájem, se vrátit k hospodaření a k práci s půdou, jsem seděl takhle na mezi a vyřizoval si nějaký telefonát. Kolem šla nějaká mladá rodina, měli dvě malé děti, kočárek, zastavili, říkají, dobrý den, pane, vy jste tady od těch lidí, co tady hospodaří ekologicky? Já jsem říkal, jasně, my tady máme takový malý políčko bylin. A ta paní mě říká, my se tady tak rádi u toho vždycky fotíme, když to kvete. Ale víte, co se vám chtěla říct? Já se vám chtěla hrozně poděkovat. Když se nám narodili děti, tak jsme si nechali udělat rozbor z naší studny. A my máme po 30 letech kojeneckou volu ve studních. Já jsem odjel domů a nějak jsem to tak pustil. A pak to ve mně došlo. Jaký dopad může mít pár lidí na život celého okolí a regionu. Dovedete si představit, že byste si v Praze udělali studnu a mohli pít vaše děti, které se narodí? To je nepředstavitelný. A proto bio může být sociální, může být lokální, a může mít obrovský, obrovský environmentálně ekologický dopad i tam, kde se to vůbec nečekali. Nemám žádnou expertízu k tomu, abych předvídal, jaká bude budoucnost lidstva. Ale vím, že budoucnost potravin je lokální. Všímám si, že malí a střední ekologicky hospodařící zemědělci a sedláci se zajímají nejenom o tom, kolik peněz dostanou za svoji úrodu, ale dávají obrovskou přidanou hodnotu k přírodě a krajině v okolí vesnic, kde žijí. Představte si, jaký dopad může mít vaše svačina, kterou si zítra budete kupovat, a jaký vaše rozhodnutí může rozhodovat o tom, jak bude vypadat krajina kolem nás. V roce 2015 se nejméně těsně nenastoupil do letadla. Který německý pilot ve francouzských Alpách navedl do schály a tehdy nikdo nepřežil. Včera to bylo přesně 8 let. Já a můj syn Filip jsme se znova narodili. Víte, když zažijete něco tak hlubokého, něco tak, tak zásadního ve svém životě, tak přemýšlíte a uvažujete o tom, jak byste žili, pracovali nebo podnikali, kdybyste věděli, že zítra zemřete. A mě tehdy napadaly myšlenky, není důležitý, jak velkou firmu vybudujete. Já jsem byl hrozně hrdý na to, že už je nás 180. Není důležitý, kolik diplomů máte. Není důležitý ani v kolika podcastech vystupujete nebo mluvíte na TEDu. Kolik peněz vyděláte, nebo jestli kolik peněz dáte na charitu. Důležité je, jakými se stanete lidmi a jaký vztahy vybudujete se svými nejbližšími. A když jsem byl malý, chtěl jsem být jako Tomáš Baťa. Tam pracovala moje prababička. Nebo jako Steve Jobs potom. Víte, udělat něco velkého, nějaký otisk, který necháte. Taky o tom přemýšlíte, Dneska už vím, že to nemusím hledat, že nemusíme změnit celý svět, ale můžeme zásadně změnit místo, kde žijeme a podnikáme. A já jsem rád, že i ten můj malý čajový sáček k tomu může přispět a ukázat, že budoucnost potravin může být lokální.